nemám očekávat, že by se nemohla změnit taky, že je tak nějak citlivá na změny. Lidi, já se v tom ztrácím. Já vůbec nevím, já tam nezměnila ses. A vůbec nevím proč. Tohle je tak strašně nudná konverzace, že já to prostě rozseknu. Buď teď půjdu do friendzónu a půjdu zároveň i do háje, nebo získám dívčí srdce. Já na to jdu chytře. Říkám, že chci mluvit o holce, do které jsem se zamiloval. Zajímavé, neřekl jsi mi, že se ti někdo líbí. Je krásná. Záleží na tom, co je uvnitř. No to. Vzpomínáš na Majka? No to si píš, že si na Majka vzpomínám. Mike možná vypadá hezky, ale uvnitř je to odpad. Je to odpad! Řekneš mi, jak se jmenuje? Dobře, popravdě by mě zajímaly všechny ty tři možnosti, teda hlavně ty dvě, prostě buď říct ty jméno, nebo neříct. Ale vážně se mi ta hra nechce hrát znovu jenom kvůli tomu, abych zjistil druhou možnost. A protože jsem řekl, že tahle konverzace je nudná a já ji nechci natahovat dalšími hloupými za zbytečnými řečmi kvůli tomu, že se někdo bojí sdělit svoje skutečné city. Tak dám Niko. Já tu holku nenávidím! Ale vlastně je trošku vtipná, musím přiznat. No do háje, můj bože. Ty jsi zamilovaný do Nicole Collinsové? Jasně, jasně. Jo, jsem zmatený. Ne, já to prostě dost, já... Ne, nebude. Já na to nemám. Já už na to prostě nemám. Můj bože, Nicole, je tvoje spolužečka, že? Ta loď už vyjela, nebo prostě jakože už není cesty zpět. Musím souhlasit, že je já už fakt nemůžu. To jsem vážně tak špatný, že nejenom, že holka nepozná, že se mi líbí, když jí to teda úplně jako neřeknu, ale dávám nějak najevo, ale ona to nepozná ani když jí to řeknu? Jako vážně? To jsem vážně tak špatný? What the fuck? Není možný, aby se ti nelíbila, je fakt krásná, chceš nějakou pomoc? Dávám vás dohromady. Jo, potřebuju tvou pomoc. Potřebuju, aby zdala dohromady svůj mozek a konečně ti došlo, jak to sakra je. Ona mě prostě jenom chce naštvat. Možná je to její forma hry, takhle možná balí lidi. Ona je nejdřív jako dotlačí až na pokraj nenávisti a pak do nich tak jako nepatrně šťouchne. A oni se jí 100% oddají. Ne, nadarmo se říká, že od lásky k nenávisti nebo od nenávisti k lásce jen malý krůček. Prezo, mluvíš vážně? Jakou minulost myslíš? Školku, nebo spíš základku, pre-high school, takže spíš základku. Základku, trapné, nějaké trapné chvilky, něco takového, ven s tím. Mě už to ani nebaví. Takže, můžu říct o tom, jak jsem venčil psa? Jedl jsem s nějakýma lidma, nebo hostama, návštěvou prostě. A nebo měl nějakou prezentaci ve třídě. Jo, tohle bude vtipný. Počural jsem se, potřísnil jsem si kalhoty. No tak. Můžu nějak odejít z té hry? Asi můžu, ale to jiné dohraje. Co bylo asi pak? Pak jsem si říkal, že to nestačilo, tak jsem přidal i to potřísnění. A pak jsem si ještě strčil prsty do krku a pak jsme s celou třídou tančili potřísněný kankán. Co by asi bylo pak? S Brekem jsem prostě utekl na záchodky, ne? Ona mě to vyhodilo ven? Já to nehraji znova. Ne. Jak dámy a pánové, spadlo mi to, takže jsem celou tu kapitolu musel jít ještě jednou, což je krása, ale dává nám tu jednu zajímavou příležitost. Ona se nás znovu ptá, na jakou půjdeme školu, a protože my víme, že půjde na chemii, tak si můžeme zkusit tuhle variantu. Co to změní? Já vím, že se říká, že holky nevědí, co chtějí. Ale tohle začíná být absurdní. A konečně. Díky bohu, dostali jsme se opět do toho bodu, kde to minule spadlo. Tentokrát to vypadá, že je to v pořádku. Takže buď tleskali, asi myslí takhle.
Respektive, že netleskali, a nebo se smáli. Adam smáli, ať vzbudíme soucit. Takže říká nám o nějakém kamarádovi, který se jmenuje Jake Reichel. Instalovali do počítače nějakého kluka společně nějaký jumpscareový program. A ten kluk, na kterého nalíčili tu past, vykřikl a utekl z místnosti. A celá třída se mohla potrat smíchy. Ale no tak. Ona říká, že měla tady tohohle kamaráda, se kterým prankovali všechny ostatní. A on jednou řekl, že jí musí něco říct, ale že jí to napíše a že jí ten dopis dá až těsně předtím, než se odstěhují, ale nikdy ten dopis nedal, proto se bojí změn. Ptá se nás, co si myslíme, že bylo v tom dopisu. A já myslím, že jí miloval. Ale ne, to když jí napíšu, tak to zkazí moje... Ne. Thank you letter. Ale ne. Nikol si chce zahrát speciální hru? Že by? Ne, počkejte, on to bude zase nějaký prank na mě, že? Já vím, že se říká, že se ženy muže testují. Ale nenapadlo mě, že to dělají až takhle očividně. Ale dobrá. Položí nám 5 otázek, na které musíme odpovědět ano nebo ne. Chceš trávit nějaký ten čas sám s kamarádem? Procházíš se rád s někým, komu na tobě záleží? Lidi, tohle začíná být napínavý. Uděláš si volný víkend pro kamaráda? Chceš si s kamarádem někam vyrazit? Jo? Máš rád stromy a listí? Dle tvých odpovědí soudím, že si chceš se mnou projít v parku. Oh. Takže příští sobota, 5 hodin odpoledne, místní park. A než se ptáš, jo, příští týden mám narosky. Takže vážně nečekám žádný dárek. Ani bys neměla. Ona už musí jít, to mě vážně mrzí. Bohem prezo a ještě jedna věc. Hodně štěstí. Dámy a pánové, tohle bylo naprosto vyčerpávající kolo. Já už nemůžu. Já už fakt nemůžu, já myslel, že toho natočím třeba víc, ale ne, tohle... Lidi, ta holka je tak strašně nudná. Nebo spíš naskriptovaně nudná. To tam ta v té hře, která sice byla pěkný cringe, ale jak se sakra jmenovala ta hra? Chat with me? Tak ta aspoň byla posedlá, to byla legrace. No, když dám continue. Počkejte, tohle je zajímavé. Tohle vypadá jako popis toho, co se dělo v tom parku. Dorazil jste do parku. Preza měl 37 minut zpoždění. O, dobře. Tak jo, dámy a pánové, pokud se vám tohle video líbilo a chcete vědět, jak to dopadlo v parku, tak ať má tohle video alespoň 10 lajků. Jo, na Heavy tedy je to hodně smutný s lajkama. Každopádně já se s vámi pro dnešek loučím a... Zobrazeno. Dobrou noc.